Čau lidi, vítejte u dalšího videa z Brawl Stars. Nevím, nechtěl jsem čekat na 50 zhlédnutí, věřím, že to tam stejně padne, takže jsem prostě šel dál natáčet. Máme tady openingsík malý. Můj editor, když jsem mě koukal na účet, tak omylem klikl na tohle. Na prostě, ať tady tyhle modré věci, že vzal. A tady máme něco, tadyhle věci. To mám otevřít, tady nějaký, tyhle věci ty mám hodně rád. Jako je to podle mě dobrý, ale asi to není dobrý, když mě to tady takhle dává zadarmo. Nějaký box. 9 tady mám, nevím co to je. X-Global. To nevím co je, ale asi je to dobrý. 50 korun je špatný. Zelená věc? Tak to je dobrý, ne? To je špatný. Bo. Já se potom zeptám editora, co to znamená, já vůbec nevím. Vlastně padly ty modré věci na boa. Dohromady mi padlo tohle, no, to je dobrý. Takže tady tyhle věci tady mám. Dneska si dáme teda opening. Má něco dobrýho. Já jsem si zjistil, že ten žlutej, co jsem měl předtím stát, byl mega dobrý. No, nevadí. Tohle je nejvíc špatný, myslím. No tak to nevadí. 50 těchto věcí. Co tohle? Takže dáme malý asi nějaká další game mod. Dáme opening, potom dáme hry a potom vám ještě něco ukážu. Rare Star Drop. Rare. Prostě něco dobrého. Super rare. Ne. Zase 100 coinů. No. Co jiно. Tady vezmeme asi. Já nevím, co kdo dělá, ale tohodle. Tady máme hodně věcí odměn. Super. Epick, prosím. A mně padne to aspoň mytick. Jenom epick. 200 korun, to je málo. Hustý. Jaký další věci? Ale mám nějakýho El Primo. Dobrý, nevím, co se stalo. Jo. Dáme si teďka asi z hru. GR. Hustý, nevím, co to je, ale nezajímá mě to. Star Power. Už nemám věcičky, no. Klikneme si tady na tohle. Asi nic, no. Jo. Tady si vezmeme asi tohle. No, tak nic, no. Jdeme hrát tady k Heli. A jdeme hrát. A teďka budu teďka hrát jako do 8:00 a potom vám řeknu ty věci, které jsem vám chtěl říct, ale chápete, to je takový jako secret prostě. Secret. Musíte dokončit až na konec videa. To byla nějaká hodně silná postava. Ta mě málem zabila. No, to bych nebyl asi moc happy. Jo, sorry, prostě musíte mě asi posílat pěrně prostě na mikrofon. Ale jestli vám to nevadí, tak napište určitě do komentářů. Protože za mě
jako vám takový problém zas nevadí. Takový problém vám to prostě nevadí, podle mě. No. Podle mě, jako napište mi do komentářů, jestli jsem podle vás dobrý nebo špatný, ale podle mě jsem mega špatný. Dobré, nějak jsem to asi dal, ale jako nějaké situace tam byly hodně jako těsné. You are divný znak 1 vykřičník, OK. A co to je? Hustý. Co? OK. Kdybyste mě poslali, stačilo by mě 70 korun, tak bych koupil ty 2 oferky. Jo. Což 70 korun já vím, že je hodně jako. Protože já jsem jako Žilianus 6-7, takže žádný takovýhle 6-7 neexistovaly. Ale aspoň nebyly věci takhle drahé, naštěstí. A to jako... Tohle už jsou nějací dobrý hráči, no. No. Tohle už jsou lepší hráči. No, tak nic. Já už je změnil. Sobrovský uvařil. Jako, jo, jak jsem říkal, že v 8 přestanu, jako, až ta hraní bude trvat 8 minut, tak to se změnilo, jo, lidi. Bude to do 9. Tom celý video bude mít dohromady, doufám, aspoň 10. Ale nechci vám tady nějak prodlužovat jako den, vím, že vás i dlouhý videa nebaví moc. A jako chápete, je to takový nudný, když je to dlouhý. Co to je za panáčka? Ale zabil jsem ho, co se platí. Takže you are 1. Hele. Takže plus takhle 15 pohárečků. A teďka tak, jestli jsme teď teda do friendů, tak tady to máte. A tady to máte prostě, jo. Můžete se na to kouknout. A dívám. Takže si mě můžete dát takhle do friendu, jo, jak jsem vám to ukazoval, máte tam prostě to si nějak najdete. A ještě jsem takovýma pointama, já vám to potom ukážu, že získal 500, protože si uděláme ještě opening toho, protože chápete. Super rare, to je špatné, no tak to hodně špatné. No o tom ani nebudu mluvit. No, komu a štěstí. Epic. Ne, to mělo být mytíck. No. Okejte se tady kde to je, počkejte, já to musím najít. Jo, a tady takhle získat koněk, tady máte jméno a potom tohle, tak klikněte na tohle a když kliknete na tohle, tak se vám otevře takový shop, jak jsem koupil těch 500 rupů, tak to mám 0 vždycky, od začátku máte 1000. Kliknu to. A on co na to kliknete, tak by se vám měla otevřít takováhle stránka, kde si potom můžete kupovat pin nějaký, start dropy a takovéhle věci. A to je pro dnešní videjko asi všechno a
čau. A jo, a ještě odběr a zvoneček. Like, odběr a zvoneček, dejte ať asi čau.